Tři body netransparentnosti, u kterých se chci zastavit. Jedno je, jak se dělá a vědní politika, kdo ji dělá a jak je financována. K tomu prvnímu bodu. Za vědní politiku v České republice je zodpovědná Rada pro výzkum, vývoj a inovace. Jde o údajně poradní orgán vlády České republiky, nicméně má tak obrovské pravomoci, rozhoduje například o 25 miliardách na výzkum a vývoj ročně, určuje dlouhodobé směry výzkumu a vývoje v České republice, ty pravomoce pokračují. A přitom není jasné, jak tato rada funguje, s kým spolupracuje, na koho se obrácí, když se nechává vypracovávat externí dokumenty a podobně. To znamená, že není naprosto jasné, jaké vlivové organizace mají vpust a mají přístup do toho, jak se dělá česká vědní politika. Mám za to, že českou vědní politiku by měly dělat fundovaní vědci a vědkyně ve spolupráci s průmyslovým výzkumem a ve spolupráci s neziskovým sektorem, který se věnuje výzkumu a vývoji. Nesmíme zapomínat na to, že neziskový sektor je zde také a výzkumem a vývojem se zabývá. A vědní politika se nesmí zužovat pouze na ekonomické a politické zájmy. Myslím si, že musíme skutečně začít uvažovat o tom, jak činit vědu odpovědnou vůči společnosti a že by to mělo být jinak, než skrze to, kolik věda vyprodukuje peněz, případně kolik toho jednotliví vědci a vědkyně vyprodukují ve svých laboratořích. Tím druhým problémem, kterému se chci věnovat, je, jak jsou vlastně jmenováni a jednotliví členové Rady pro výzkum a vývoj. Tento proces je poměrně dost netransparentní. Vlastně ta rada v průběhu let získala obrovské pravomoci a spolu s tím, jak rostly pravomoci rady, mizela omezení, která se týkají členství v této radě. To znamená, že dříve bylo nutné, aby většina členů byly výzkumní pracovnice a pracovnice. Dneska se může stát členem Rady pro výzkum, vývoj a inovace prakticky každý. To si myslím, že je velice špatné. V dnešní době jsme teda v situaci, kde v radě zasedá velká část lidí, kteří mají přímé vazby na soukromý výzkum, na soukromé podniky. A tyto informace jsou často zastírány a nejsou obsaženy v životopise, které tito členové mají na webových stránkách rady. Najdeme tam předsedu Grantové akademie České republiky, již zmiňovaného Petra Matiu, který se tak přímo podílí na tom, jak se dělají rozhodnutí na alokaci prostředků na výzkum a vývoj. Jistě si dovedu představit, že tam hájí své zájmy pro Grantovou akademii a další. V neposlední řadě a statutárním předsedou Rady pro výzkum, vývoj a inovace je předseda vlády. To znamená, že rada, která skládá účty vládě, tak činí ústy svého předsedy, to je premiéra. Opět nutno pochybovat o tom, jestli tento způsob vykazování toho, jak rada pracuje, je správné a dostačující. Tím třetím bodem, který chci zmínit, je netransparentnost ve financování Rady pro výzkum, vývoj a inovace. V dřívějších dobách byly poskytovány informace o tom, kolik dostávají členové jako odměnu za výkon své funkce v Radě pro výzkum, vývoj a inovace. Tyto informace v dnešní době zveřejňovány nejsou. Stejně tak není znám rozpočet na práci Rady pro výzkum, vývoj a inovace. Rozhodně nemáme žádné informace o tom, jestli rada na sebe bude také aplikovat přísné škrty kvůli údajné probíhající ekonomické krizi. Nebude, no to si myslím také. A myslím si, že proto, aby Rada pro výzkum, vývoj a inovace fungovala víc transparentně, je potřeba ji zásadně reformovat a myslím si, že pokud má proběhnout reforma výzkumu a vývoje v České republice úspěšně, tak bychom nejdříve měli reformovat tuto radu. Děkuji. A pan Vladimír Urbánek přednese text od Jiřího Gregara, českého astronoma a astrofyzika. Pěkné, horké, letní odpoledne. Pan Jiří Grigar vás všechny zdraví a poslal nám text, který se jmenuje Pekařův císař. Před hezkou řadou let navštívil jeden z nejvýznamnějších současných českých politiků Ženevu a tam mu jeho hostitelé nabídli podívat se do podzemního tunelu velkého urychlovače
mezinárodní laboratoři CERN, v níž pracuje rovněž řada českých fyziků, informatiků i techniků. A náš oblíbený politik jen zabručel, kdyby nám radši ukázali nějakou dobře fungující pekárnu. Ta příhoda mi připomněla pekařova císaře Rudolfa II., který na svém dvoře zaměstnával kromě plejády šarlatánů také dva světově proslulé astronomy, dánského pozorovatele Tychona Brahe a německého teoretika Johannesa Keplera. Oba si zvolili Prahu z iniciativy vynikajícího českého polyhistora Tadeáše Hájka z Hájku. Dobře udělali, protože z Tychonových pozorování odvodil Johannes Kepler právě před 400 lety, asi 400 metrů od místa, kde se dnes schází toto shromáždění, zákony pohybu nebeských těles, které platí dodnes. V archivu císařské kanceláře se dochovaly Keplerovi stížnosti, že mu pekařův císař řádně neplatí slíbenou mzdu, z části v penězích a z části v naturáliích, takže nemůže uživit rodinu. Není divu, z Keplerových zákonů tehdy žádná kloudná aplikace nekoukala. Ta fakticky přišla až o 3,5 století později, když těchto zákonů využili konstruktéři umělých družic Země a kosmických sond. Tak vzniklo nové odvětví, kosmonautika, která dnes přináší lidstvu fantastický užitek, naprosto neporovnatelný se skromnou částkou, kterou do Keplerova bídného živobytí vložil pekařův císař. Přestože od rudolfinské epochy uplynulo ve Vltavě opravdu hodně vody, zdá se, že pokud jde o podporu vědy soudobými císařovými pekaři, nic se nezměnilo. Nemusíme však ztrácet naději. Jsem si prakticky jist, že za pouhých 100 let budou dnešní pekařovi císaři dávno zapomenuti, a prosperující český národ si bude opět s úctou připomínat epitaf na náhrobku Tychona Brahe v nedalekém týnském chrámu. Ni moc, ni bohatství, jen vědění žezla trvají. Tolik astrofyzik Jiří Grygar. Děkuji vám za pozornost. Tak tedy poprosím pana doktora Jana Koláře, biologa, vědeckého pracovníka, který ovšem kromě výzkumu se v posledních letech čím dál víc snaží popularizovat vědu a přibližovat rostlinnou biologii veřejnosti. Dobrý den. Věda mě vždycky bavila. A v posledních letech mě čím dál víc baví její popularizace, protože o vědě rád vyprávím lidem. Jenže teď jsem ze stavu české vědy smutný, nebo spíš naštvaný. A vy všichni byste měli být taky naštvaní. I vy, kteří třeba ve vědě vůbec nepracujete. Proč? Protože někteří politici a nikým nezvolení lobbysté právě teď usilovně pracují na tom, aby z nás všech udělali idioty. Aby naši zemi strapnili před celým světem.